Na horší čas je obložena. Nestyď se, táhej ho! Žlíta. Tak se na první to vě, tak na
39. minuta, žlutá karta pro hostujícího hráče číslo 10, Řeák Vladimír. Tak to je ten hnil, co mě ve Vřesíně postavil před kameru, že tam nám co točí. No to je on. Se ho buchnu do nosu. Třicátá druhá minuta, žlutá karta pro domácího hráče, číslo 6, Adamčík, Patrik. Červenou bych dal za to, kurá. Hey!
No. Pozor. Už jsem na hlavu držel. Rozhodně ho držel kurník tam toho našeho. Kdo za hlavu držel? No. Pojď, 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 p
si to Dobře to trénuješ, tam může Jak se atakuje, hej, hej, to na takých dědinách, to já vím, když jsou hromé děti, já pamatuju, jsme byli luky kolem sebe a tak dále, to vím, když ten dám kolem děti, to je všechno. Bolaj, bolaj! Hrali s Baníkem a po čase je 11:00. Ty vole, to tak se nejde.
Ono by Červená. Ty vole. Vy jste tady pakáš, prajská, vole, to není bože. Náš měl dostat žlutou a ten červenou. Minimálně. Jim by musel dát.
Kapitán, co budu dělat,
nemůžete jít na ně. Thank you.